chci vás přivítat v úžasném místě, v Plynojemu, kde je dneska krásný sál Gong. Dneska tady ArcelorMittal, firma, která je tradičním výrobcem oceli již 65 let v tomto regionu, slaví velké výročí svých zaměstnanců. Je to akce, kde chceme poděkovat zaměstnancům, kteří v naší firmě odpracovali 25, 30, 35 nebo 40 let za to, co pro firmu udělali. Chceme se chvíli s nimi zastavit v čase, chceme taky i ocenit jejich práci před jejich partnery a předat jim poděkování formou různých odměn, ale taky koncertu, který tady zažijí, a taky s tím, že management si rezervoval dnešní odpoledne právě pro ně. Je to akce, kde chceme vyjádřit poděkování lojalitě zaměstnancům a také motivovat i do budoucna, protože žádná firma není schopna dělat úžasné výsledky bez lidí. A známý to podnikatel, který dneska je hodně citován, Steve Jobs, říká, že prostě skvělá práce, dobré výsledky v práci se nedají dělat bez toho, aniž byste tu svoji práci měl rád. A u lidí, kteří tady vydrželi 25, 30, 35 či 40 let, to je důkazem toho, že tu svoji práci určitě mají rádi, a my jim za to děkujeme. It is very, very inspiring for me to see that so many of our employees have linked their lives with ArcelorMittal Ostrava for so many years. V letošním roce tahleta jubilea připadají asi na 700 lidí. Ne úplně všichni se dneska zúčastní z nejrůznějších důvodů, třeba i zdravotních. Předpokládáme, že zhruba 600 lidí dnes tady přijme ocenění. Firma ArcelorMittal je tradičním výrobcem oceli. Příští rok oslaví 65. výročí. Její výrobkové portfolio je velice široké. Vyrábíme dlouhé výrobky, ploché výrobky, vyrábíme také trubky, speciální oceli. Můžete nás potkat například, když cestujete ve formě svodidel, ale v podstatě i tenhle ten krásný prostor obsahuje mnoho ocelových prvků, které se u nás vyrábějí, takže jsme součástí vašeho života. Já si vám přát, abyste mohli oslavit co nejvíc osobních výročí, ale i pracovních, takže ještě jednou krásný večer a krásné svatky. Musím říct, že to bylo hezké. Hezké, občerstvení je skvělé, atmosféra na úrovni, takže v podstatě odpovídá to výročí a tomu všemu, co tady dneska máme. No a ještě jednou přivítejme Queen Mania! Pěkný, jo. Koncert kapely byl pěkný, nádherný, jsem strašně jako líbil, a to ocenění, to je takové pěkné, no. Každý si zaslouží za tu svoji práci to ocenění, jaké má být. No. Queeny mám rád, mám je doma na kazetě, i na tom, takže se je rád poslouchám. No.